Krásný den, já vás vítám u nového vlogu a my jedeme zítra na svatební cestu. Dneska budeme ubytovaní v Praze a zítra vyrážíme, protože nám to letí, myslím, že kolem 3. nebo 4. hodiny odpoledne, tak jsme si říkali, že si uděláme ještě výlet do Prahy a zajdeme se ještě teďka někde na večeři. Už jsme teda teďka přijeli do Prahy asi po 4 hodinách, stali jsme ještě v kolonách. Já jinak nejsem sama, jo, na té svatební cestě se jmenuje manžel, ale on se stydí a nechce mluvit, on dneska tam tusu vyhodí klíček a nemluví, když zapnu kameru, takže takže asi strávíte celý den jenom se mnou. My už se strašně moc těšíme, protože my jsme vlastně nejeli na svatební cestu hned po svatbě, jak jezdí většina podle mě lidí, jedou hned po svatbě, ale my jsme ještě 2 měsíce skoro čekali netrpělivě, takže už se na to strašně moc těšíme. Další den a já jsem před chvíličkou vstala a protože dneska letíme až myslím, že v 5, tak máme vlastně celý den tady v Praze. A já jsem si říkala, že toho využiju a protože budeme dneska sedět 15 hodin v letadle, tak si zajdu asi na 40 minut tady dolů do fitka. Já jsem vstávala 4:30, pak jsem asi na půl hodiny usla, pak jsem zase vstala, pak jsem asi na 10 minut usla a vstala jsem v 5:20 a manžel ještě spí, bude spát podle mě tak do 8:30, takže já mám čas a nemám co dělat a než abych scrollovala na telefonu, tak toho spíše využiju trošku produktivně a šla jsem teda, nebo nevím, jestli zdravala smysl, co jsem teďka řekla, ale půjdu si na chviličku zacvičit, půjdu na pás asi na 20 minut a pak si nějakých 20 minut třeba zaposiluju nebo něco takového, nějaké pilates lehké. Já půjdu jako první 12:30, je to 30 minut na páse, sklon 12, 6 rychlost. Tak my jsme nachystaní na letiště, tady tohle je můj airport outfit. Tady tento topík je ze Sasky. On patří k těm kalhotům, které mám doma. Tyhle tepláčky jsou z HM-ka a tenisky jsou New Balance. A ta mikina patří k těm teplákům a celá ta souprava je z HM-ka. A my vyrážíme na letiště. Dneska letíme poprvé s Katarem, tak jsme zvědaví. Já už jsem teda letěla s Emirates a uvidíme, co bude lepší. Mohli jsme si vybrat, jestli Emirates nebo Katar, ale nakonec jsme zvolili Katar, ať prostě zkusíme, jaká tahle aerolinka je. Těstoviny, ne? Je rýži s masem. Gin a tonic a vínečko. Máš těstovinky. Já miluju jídlo v letadle. To je to nejlepší, co může být. Rýže a nějaké kůže nebo hovězí maso s omáčkou 11 z 10. Dezertík, který ještě se s ním po jídle. 11 z 10. Tohle 5 z 10, to mi moc nechutná. Když vypadá, že by mi chutnalo, přijdu zdravé, tak mi to nechutná. A tady tohle nebudeme komentovat. 20 z 10. Dorazili a jsme na naší vile. Já vám to tady ukážu, jak to tady vypadá, je to tady úplně nádherné.
tady je ložnice a tohle je náš výhled na moře. Nádherné počasí, i když ráno trošku bylo zataženo. Máme takhle obrovskou terasu a tady je náš výhled z postele. Dnešně je na hotelu velké zrcadlo, to nikdy nikde nemají, mi přijde. A tady je naše koupelna. Koupelna je úplně nádherná, máme vanu, máme i sprchový kout, tady je záchod a každý máme svoje umyvadlo a tady z té vany máme nádherný výhled zase na moře, tady zase můžeme jít na tu terasu. Teďka probudili asi dvouhodinového nepíku a půjdeme se podívat na recepci, je tam nějaká svačinka. Tak manžela zajímá, co tam bude, já bych ještě spala, ale půjdeme se kouknout, ať víme co a jak a pak se nachystáme a půjdeme na večeři. Tohle jsou dnešní plavky, jsou z HMK a tady tahle věcička, co mám zamotanou kolem těch plavek, tak je taky za MK. Já si vás potom dám do tady téhle krásné tašky, ta stála 140 korun a je z HMK. A tak si vás tady hodím a budete všude chodit se mnou, všude. Šli jsme se teďka projít, podívat se na ostatní vily i na takové ty, které jsou vlastně hned u pláže. Jsou úplně jiné než ty vodní. Potom, když chcete mít vodní vilu, tak musíte připlatit, když chcete mít vodní vilu s bazénem, tak musíte připlatit. Ale jsme rádi, že jsme nakonec uvažovali nad tím, že bychom si udělali upgrade na tu vodní vilu s bazénem. Ale nakonec jsme rádi, že jsme tak neudělali, protože ten bazén tady je úplně nádherný a především se budeme koupat v moři. Takže si myslím, že je to úplně zbytečné. Ale samozřejmě, kdo preferuje takové nějaké soukromí a malinký bazének u té vily, tak určitě doporučuju s tím bazénkem. Jdeme na večeři, takže jsme zvědaví, jaké to bude. Vám když tak ukážu, co tam mají na výběr. A i večer je to tady fakt krásné. Já celý pobyt budu říkat, že je všechno nádherné a krásné. Vstala a půjdu si teďka zacvičit pilates a říkala jsem si, že by vám to i nahrála, nevím, co to nahrál tady na trafoťák nebo jenom na telefon.
Lucka Maslonková, Mašle, dává pořád na Instagram, jak dělá stojky a mě to inspirovalo to taky vyzkoušet. Já jsem neskoušela stojku třeba tak rok, tak jsem si říkala, že to tady vyzkouší, tady je totiž docela prostor, v našem bytě se absolutně stojky určitě dělat nedají. Tak jsem si říkala, že by vám ukázala, jak mi to jde. Sice už jsem úplně vyčerpaná, už jsem ji tady udělala asi 50. Ale říkala jsem si, že vám to ukážu, já jsem to natočila na mobil, tak vám to ukážu i tady. Ale počkejte, jo? Sam mi to půjde teďka. Už jsem ale fakt udělala jednu, jo? Jdem to zkusit. Mně už to nejde, já už jsem vyčerpaná. Teď mi stalo z nosu. Ale určitě mi věříte, že jsem to zvládla. Řekněte mi, že mi věříte, že jsem to zvládla. Mračím, jestli se budu takhle mračit, tak budu mít tady prasky. Tady. A to nechci, takže to musím natáhnout. Včera jsme byli u bazénu. A já říkám, manžel mi říká. Manžel mi říká, já jsem tady přijel odpočívat. Ne, tady blbnout. Cože? A já říkám, ale já jsem tady přijela blbnout. Jdeme dělat mořské pany do bazénu. Mořské pany. Jsem hyperaktivní po ráno. A manžel potřebuje spát. A to se mi nelíbí. Manžel tam šnorkluje teďka, nějak jsme se minuli. Tam je. Už ho to bez mě nebaví. Není tam někdo, kdo by dělal blbosti. Už jde za mnou asi. Já jsem si tady dneska zabrala i tu střížku. A jsme tady u baru. Čekáme na žraloka. Má být jako žralo. My teďka jdeme šnorchlovat tady u naší vily. Hlava je půjčena na celý týden a můžeme tady šnorchlovat do aleluja. Takže se tady zapojím a fičíme dolů, no. Skačeš dolů z toho? Ještě ty boty. Se těším. Začnu vlasama, protože já je nerada nechávám dlouho v turbanu, i když se říká, že turban se nemá vůbec dělat, tak já ho prostě dělám, ale když jsme někde u moře, tak používám olejček a já buď používám olejček od Kerastase, který si právě šetřím, tak ho mám doma a tohle je můj cestovní. Já vždycky toho, čeho si vlážím nejvíce, tak na cesty tolik jako neberu. A tady tenhle olíček je taky super, je to od Jizu nebo Kisou, nevím, jak se to vyslovuje. Pokud chcete mít hezké vlasy a kvalitní, třeba zdravé, tak doporučuji si ty vlasy mít co nejméně. Já je fakt miluji jednou nebo dvakrát za týden a nepoužívám žádný suchý šampon, když ty vlasy mám masné, tak je dám do culíku, ulížu to třeba. Jo, použiju právě třeba nějaký olejček na ty vlasy, ať to vypadá ještě masněji a ublíží to dozadu. To si právě doporučuju nepoužívat tolik lak na vlasy, vlastně jakoby cokoliv, co ty vlasy jako vysušuje. Nepoužívám moc suchý šampon, ani lak na vlasy, ani žádné jakoby tužidla, ani nic takového do těch vlasů. Přijde mi, že to strašně jakoby ty vlasy kazí. Tak, teď mám ten olejček a jako skincare používám samozřejmě nějaký cleanser, tady mám buď tenhle Kiehl's, anebo můj cestovní, tady tento, to jsou dva moje oblíbené cleansery. Potom použiju, co jsem vám ukazovala předtím, prostě tady tyhle dvě věcičky, to je na dark spots a tady tohle je Hyaluronic Acid. A já když jsem na dovolené, tak se teda
moc nelíčím, jako celý den samozřejmě se nelíčím ani nic. A maximálně, když jdeme na večeři, tak podle toho, jestli jdeme právě do toho bufetu, anebo jestli jdeme do nějaké rezervované restaurace, tak se já trošku jako upravím. A nepoužívám žádný make-up ani nic, používám jenom řasenku, třeba korektor, tvářenku a tady tohle je super věc. Je to tekutý bronzer a podle mě na té pleti vypadá dobře. Použiju tady tento korektor, je to takový jemný korektor od Armani Beauty a to si dám trošku, mám tady vyrážku. Dneska máme rezervaci do nějaké restaurace. Tady myslím na celém ostrově kolik restaurací? Tři? Tady jsou tři restaurace a vlastně za celý ten pobyt vyzkoušíte všechny tři, je vám přidělena rezervace, ale můžete se jako přerezervovat a takhle, to je všechno v ceně, je tam tříchodové menu, ale jinak pokud jako tam třeba nechcete vůbec jít, tak tam nemusíte chodit a můžete jít do normální restaurace, kde jsou večeře a obědy každý den, ale my určitě chceme vyzkoušet všechno, co tady mají, takže půjdeme na večeři. Tohle je dnešní outfit, mám takovou dlouhou sukni a tady tento top, ten topík i s tou sukní jsou z mešky. Top je fakt hezký, ty detaily jsou fakt nádherné. Mám na sobě náramek z Medalabel, prstýnky z Medalabel, tady tohle je zásnubní a snubní. A já vám dušel ukážu. Celé to vypadá takhle, ta sukně je taková dlouhá. Historical findings revealed that Maldivians had ventured far beyond the Indian subcontinent and the Middle East. Ample supplies stretched for an extended period. Jsme teďka Kage? Kage. My jsme teďka v Kage restauraci a donesou nám tři předkrmy. Jedno hlavní menu. A objednali jsme si prosecco a ještě donesou polívku, on říkal, že polívku ještě donesou. Polévku a já jsem si objednala nějaký tuňák z rýži v kokosovém mléce, tak jak to mám ráda doma a manžel, jsem chtěla říct přítel zase, manžel si objednal steak, takže od něho určitě ochutnám. On se vždycky objedná něco lepšího než já, takže od něho určitě ochutnám. A všechny ty jídla vám určitě natočím už s prosekem. Zase. Jak mi to ukázal, ty se jim vůbec neví, že? Teďka jsme dostali tady tři předkrmy. Tady tohle jsou nějaké brambory, nějaký salát s passion fruit a to je myslím nějaká ryba, říkal? Já mám tady nějakou cizrnovou s kokosovým mlékem a manžel má něco s tuňákem, ale my to vždycky ochutnáme od sebe. Takže máme tady polévky. Tady máme další jídlo, to je hlavní chod. A já mám nějaký tuňák z rýží v kokosovém mléce, přesně jak to mám ráda já, jak si to dělám doma. A manžel má steak. A mrkvičku nějakou? To je mrkev? Ne, potato. Si se už jsme plní na dezertík, je místečko vždycky. Tohle je nějaká papája. To je papája, zmrzlina z brownie asi nebo něco. A to je nějaký banán s cukrem. Máme vilu 318, kdybyste chtěli přijít na návštěvu. Ježiš, to je krásné. Mám tady překvapení. Ježíš, to je hezké. To jsou ty Rafaelo kuličky tady. Yeah. Máme tady nachystané takové překvapení. To je fakt nádherné, tady tohle. Ty jo. I tu vodu, jak máme na tom nočním stolku. Ještě jsme šli na chviličku
do fitka, protože tady je klimatizace a nám to strašně horko. Já jsem jenom chtěla říct, jak je sporné to počasí na Malých Dívech. Mě to třeba hlásilo tady celý týden déšť a ještě ani jednou tady nepršelo. Tady naproti na tom ostrově už třeba pršelo podle mě tak pětkrát a u nás ani jednou. Takže já vám ukážu teďka ten déšť. Jsem to chytrá jak radio zase. Ale tady... Dívejte, máme tady nádherné počasí a tam vzadu tam prší třeba, jo, tam vidím, jak prostě prší. Stejně tak včera tady přímo naproti, na tady tomto ostrově, pršelo strašně hodně a tady jsme měli takovou oblohu. Takže ono záleží prostě na jaký ten ostrov jedete, nebo kde prostě zrovna ten déšť je. Bunnies,